Nazdar psychopati, dneska se podíváme, co si sebou zbalit a vzít na 3měsíční cestu do Asie. Jdem na to. Takže první věc, kterou budete určitě potřebovat, je krosna. Já mám 65 litrů, dá se to zvětšit až na 85, ale stejně se to celý nezaplní. Boty, ve kterých pojedu, další boty do vody a i na běžné chození. Buzna bágl na přenášení věcí, ty kraviny. Potom trička, tílko. Na místě si pak můžete koupit dalších plno triček levně. Velká rychlostrnoucí osuška, která se dá zbalit do takhle malého místa. Potom kraťase, plavky, další kraťase teplákový, větrovka bunda přímo už na cestu, mikina taky už na cestu nebo do hor ve Vietnamu, dlouhý gatě, potom to nejdůležitější, letenky, pas, brýle, sluneční, potom peníze, vlastně to je to nejdůležitější po letenkách, nabíječky na GoPro a na mobil, telefon, powerbanka, když se vám vybije po cestě něco, sluchátka na cesty, hlavně fleška na přenášení nějakých kravinek a záloh, potom držák na čelo na GoPro, další držák, hrudní, GoPro, s kterým točím, izolačka, když se vám rozbije třeba motorka ve Vietnamu a hlavně megajivrovský nožík, bez toho se nehnete ani nikde, potom do jeskyní hlavně baterečka, deník na zážitky, na potápění potapický brýle a pak nějaká ta drogérka, ještě mi chybí kartáček tady a potom taky lékárničku, kterou si ještě tady musím přibalit. Tak pokud vám tohle video pomohlo se zbalit na cestu, tak určitě dejte like dole pod videem a hlavně nezapomeňte odebírat kanál, protože příští video už bude z cesty. Budeme v Pekingu, v Laosu, v Kambodži, v Thajsku, v Číně, ve Vietnamu. No prostě bude toho hodně, takže určitě odebírejte kanál, klikněte tady na to kulatý, dejte odebírat. Čus, GoPro, stop recording.